Krásný den. Pojďte se podívat na inspiraci pro výrobu velikonočního přírodního svícnu. Tady ho vidíte vpravo na fotce celý a aby vám dekorace krásně ladily, můžete si vyrobit i takovýhle věneček. V výrobě dekorace budete potřebovat kus kůry porostlé lišejníkem, pár klacíků s lišejníkem, mech, skořápky, vřesovec, můžete přidat pár kočiček a můžete si také udělat svícinky, tak jako já. A ty vyrobíte jednoduše tak, že rozstavíte zbytky svíček, které vám doma zbyly, vezmete si provázek vhodný jako knot a ten zalejete do skořápky rozehřátým voskem. Tohle všechno stačí jen naaranžovat a nalepit na kůru silikonem. Jak jsem to udělala já, se můžete podívat v následujícím videu. Svícen je hotový. Další návody pro vás už chystám. Jestli jste tu poprvé, tak se nezapomeňte přihlásit k odběru a já se na vás těším v pátečním videu.